Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Vítám vás u poslechu dalšího dílu podcastu Zapojme všechny o kvalitním vzdělávání. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Mým dnešním hostem je Jan Heinrich, který pracuje jako vedoucí sociálních služeb v organizaci META. META je organizace, která zejména pomáhá rodinám zorientovat se v českém vzdělávacím systému, pomáhá rodinám i dětem naučit se česky, vy pro ně organizujete kurzy, sociální poradenství, ale věnujete se také advokačním aktivitám, aby ta rovnost ve vzdělání byla i na té vyšší úrovni zajištěna. Dobrý den. Dobrý den, zdravím posluchače a děkuji za pozvání. Jene, vy už 10 let se věnujete sociálním službám v organizaci META. Velmi dobře znáte situaci lidí, co sem přijíždí ze zahraničí, kteří sem přijíždí i s dětmi, kteří studují poté na českých školách. A co je teda ten první problém, který s rodinou, s novým klientem řešíte nejčastěji? Nejčastěji je to vlastně takový dvojproblém, řekněme. Jedno je teda ten jazyk a to druhé je ta scholarizace. Tím pádem hledáme nějakou školu nebo mateřskou školku, kam to dítě umístit, případně potom tedy nějaké způsoby, jakými oni se můžou naučit česky tak, aby zvládali to vyučování. Máte třeba seznam škol, který víte, že fungují perfektně a snažíte se tam ty děti posílat, anebo vaše politika je spíš taková vyzkoušet spádovou školu a zkusit tu spolupráci tam? Spíše opravdu to druhé, protože i třeba školy, o kterých víme, že už s tím mají zkušenosti s tím začleňováním žáků a dětí s odlišným mateřským jazykem, tak vlastně není úplně vhodné, aby ty děti se koncentrovaly jenom tam. Není úplně vždycky vlastně snesitelné, přijatelné pro ty rodiny, aby ty děti dojížděly nějakou větší vzdálenost, třeba zrovna do nějaké té konkrétní školy. A vždycky je samozřejmě lepší, když to dítě, když ten žák dostane tu podporu v té škole, kterou má nejblíž. Daří se to? Jak kdy, ale celkově, jak říkám, za tu dobu, co to dělám, což už je opravdu skoro těch 10 let, tak mám dobrý pocit z toho, že čím dál častěji se to opravdu daří oproti tomu, jak to fungovalo v minulosti. A vlastně je vidět, že to školství ušlo velký kus cesty a že se už nějak etablovaly ty mechanismy a ty způsoby, jak ty děti podporovat přímo prostě ve škole. Takže myslím si, že je to na dobré cestě. To ráda slyším. Přesto, co je ten hlavní bod, na kterým se ta integrace, adaptace může zaseknout? Tak těch bodů je několik. Je to určitě komunikace s rodinou. Další vlastně je vůbec ta čeština jako cizí jazyk, čeština jako druhý jazyk a ta znalost té češtiny u toho dítěte a samozřejmě teda i u těch rodičů, a to už vlastně patří k tomu předchozímu bodu. A další bod, a tam zatím si myslím, že ty pokroky jsou nejpomalejší, a to je vlastně podpora v té samotné výuce i mimo právě to, když to dítě se učí tu češtinu pro cizince nebo češtinu jako druhý jazyk. A vlastně to, aby byly ty jeho potřeby zohledněny i v těch ostatních hodinách. Aby mělo právě nějaký aspoň plán pedagogické podpory a tak dál. Takže to se samozřejmě potom promítá i na nějakém well-beingu, tomu, jak to dítě se cítí v té škole,
jestli prostě je tam jestli je tam vítané, jestli prostě dostává úkoly, kterým rozumí a které je schopné v tu danou chvíli splnit. A to je zase potom další skupina vlastně nějakých těch situací, které vlastně pak se tváří, takže to dítě určitě prostě má nějaký obrovský problém a nějakou úplně dramatickou třeba poruchu chování nebo něco takového, ale velmi často se jedná třeba jenom o přirozenou opravdu reakci na tu frustraci z toho, že to dítě prostě neví úplně, co se s ním děje, nerozumí tomu, dostává špatné známky, připadá si, že je hloupé a podobně. A často mu i třeba to okolí, spolužáci dávají jakoby najevo to, že vlastně jim připadají hloupí, protože neumějí česky. Je v takové situaci řešení pro dítě, že jde do nižšího ročníku. Je to praxe, která tady je. Slyšela jsem o ní, že dítě, které je věkově na čtvrtou třídu, jde do třetí třídy právě, aby se naučilo jazyk a potom to studium dál zvládalo. Je to podle vás dobré řešení? Já neříkám, že to v některých případech nemůže pomoci, že to nemůže být jako dobré řešení pro někoho, ale je potřeba s tím nakládat opravdu velmi opatrně a obecně se spíš kloníme k tomu, že je lepší, aby ty děti zůstaly vlastně ve třídě, v ročníku, který odpovídá tomu, kde by měly být, a byly ale přitom vlastně v nějaké maximální míře podpořené a měly vlastně to, co už jsem zmiňoval. Protože zase to přeřazení do nějakého nižšího ročníku, zvlášť tehdy, kdy třeba ty třídy se, a to ve většině případů tak je, tak se prostě jmenují stejně, to číslování velmi často většině těch systémů je stejné nebo podobné, tak to dítě z toho má pak jako velmi špatný pocit, připadá si neúspěšné, zase si připadá hloupě, může být frustrované, zároveň je vlastně ve třídě s dětmi, které jsou mladší, jsou menší i fyzicky, vlastně ten vývoj u těch dětí je poměrně rychlý, takže každý ten rok navíc je znát, a pokud se k tomu přidruží třeba to, že to dítě vlastně jedinou tu v uvozovkách podporu, kterou dostane, je to, že ho teda dáme do nižšího ročníku, ale pak se ukáže na konci toho školního roku, že to nějak jako podivu vůbec nezafungovalo, protože prostě nemělo navíc všechny ty věci, o kterých jsem mluvil, takže vlastně na konci neprospěje a necháme ho ten ročník ještě zopakovat, tak vlastně pokud tohleto se mu stane jednou na prvním stupni, jednou ještě na druhém stupni, tak se může samozřejmě stát to, že je ve třídě i s dětmi, které jsou mladší o 2-3 roky a opravdu o hlavu menší než to dítě. A zároveň to pak vlastně dělá velký problém při ukončování té školní docházky. Protože každý ten rok navíc vlastně nad těch 9 let povinné docházky už je nutné o něj zvláště žádat vlastně na konci roku. A ne vždycky to ti rodiče vědí a ne vždycky ta škola má vůli vlastně tam to dítě udržet až do absolvování toho základního vzdělání. Z vaší praxe, zvládnou to ty děti třeba během toho roku se dostat do té češtiny tak, že třeba skončí s dvojkama, s trojkama a jsou v pohodě? Extrovertní děti, které se rády druží s těmi vrstevníky, tak obvykle se integrují rychleji, protože prostě si rychleji najdou kamarády, rychleji si sednou, nebojí se třeba tolik toho, že budou znít hloupě, když nebudou mít tu češtinu perfektní. Takže opravdu je to strašně individuální a tím klíčem právě je, aby to dítě mělo nějaký svůj podpůrný plán, a v rámci toho plánu jsem přesvědčený, že každé dítě to může zvládnout. Samozřejmě nejde očekávat, že do roka a do dne se dostane té češtině na úroveň
na úroveň těch vrstevníků a nebude už potřebovat vůbec žádnou tu podporu, ale je určitě možné, aby ty děti udělaly obrovský pokrok, a pokud nastoupí třeba během prvního stupně základní školy, tak máme i případy, kdy třeba už na té střední škole nebo ke konci té základky fungovaly ty děti tak, že vlastně nebylo možné rozeznat, že vlastně se nenarodili jako Češi. Není to pro ty děti frustrující, když třeba přijedou ze své země, kde jsou jedničkáři, a pak se dostanou sem a mají trojky, čtyřky? Jak to zvládají? Každý na tu frustraci, každé to dítě taky reaguje jinak. Je spousta těch žáků, kteří vlastně jdou do nějaké jako pasivity a letargie, a tak pak třeba úplně se vypínají, přestávají dávat pozor, pospávají na lavici a vlastně o nich nikdo moc neví. A jak by třeba na takové dítě měl zareagovat ten učitel? Jak mu může pomoct? Jo, no, to je právě ono, protože vlastně u těch, kteří mají tu opačnou reakci a kteří třeba jdou do toho, že vyrušují, nebo jsou agresivní, nebo se prostě musí nějak projevují, nebo mají nějaký třeba motorický, nějaký tik nebo něco takového, tak to jsou věci, které jsou nápadné a které nejdou úplně přehlížet. A ta škola a ten učitel to nějakým způsobem vlastně je donucený řešit. Že v podstatě si to dítě o nějakou jako pozornost nebo tu podporu tady tím řekne. A to u těch právě, kteří jsou v tom opačném modu a kteří jsou teda takhle utlumení, tak je to mnohem těžší. No. Ale tam je důležité hledat asi nějakou motivaci toho dítěte a hlavně mu ukázat, že není hloupé a že něco dokáže. Takže mu fakt prostě dát nějaký úkol, který vím, že v tuhle tu chvíli zvládne, podpořit ho, pochválit ho, a pak vlastně ty děti velmi často poopřejí a začnou fungovat líp. Ale to třeba ta únava taky může mít jiné důvody, protože je právě dobré být v kontaktu s rodiči. Jo, to jsme se dostali k dalšímu velkému tématu, a to je ta komunikace nejen s dítětem, ale s rodinou. Mě u toho napadá nastavit si nějaký plán s tím dítětem, s rodinou, odkaď kam se chceme dostat, a tak nějak ty známky upozadit v té komunikaci s nima. Jo. Ale my tady máme rodinu, která třeba také neumí česky. Co s tím, jak si s tím poradit? Tak samozřejmě pro tyhle případy jsou to služby vlastně tlumočníků, interkulturních pracovníků, a vlastně i Národní pedagogický institut vím, že má vlastně možnost školám vlastně nabídnout bezplatné tlumočení a například ty texty, překlady textů pro rodiče. A je tu řada organizací, ať už jsou to krajská integrační centra nebo další neziskové organizace, které to tlumočení můžou vlastně zajistit. Existují také například informační telefonní linky a Charity ve třech jazycích. Myslím, že mají 3 dny v týdnu provozní dobu a je tam možné vlastně si zavolat nebo poprosit o třeba překlad nějaké krátké SMSky a podobně. A je to pro mongolštinu, vietnamštinu a ukrajinštinu. Takže zase nějaké možnosti tady jsou. Je samozřejmě dobré se domluvit na nějakém způsobu fungování s tou rodinou. Jak vlastně si budeme pravidelně vyměňovat informace, dávat si vědět, co a jak. Jak vy třeba si přeložíte tu zprávu od té školy jako rodič, a kdo vám s tím může třeba pomoct a podobně. Důležité velice je samozřejmě sledovat
sledovat ty výstupy, sledovat e-mail, třeba elektronický systém té elektronické žákovské knížky a podobně, což samozřejmě může být pro ty rodiny trochu výzva, protože třeba nejsou zvyklí na e-mailovou komunikaci, fungují třeba přes nějaký Skype nebo nějakou jinou sociální síť běžněji a e-maily tolik nejsou zvyklí sledovat, tak tam je určitě dobré právě i třeba se na to s nimi podívat, ukázat prakticky ten systém. Vím, že třeba bakaláři už mají i to prostředí, ten interface té aplikace přeložený do několika jazyků, včetně vietnamštiny. Takže je dobré vlastně, aby si ten rodič mohl to prostředí, ve kterém vlastně bude ta komunikace probíhat, vyzkoušet a poradit se a vlastně natrénovat si to, aby to pak fungovalo. Takže určitě se vyplatí zainvestovat trochu času tady do těchhle z těch pro učitele asi základních věcí, kterých předpokládá, že každý tak nějak umí a zná, ale samozřejmě to teda není u cizinců, jak vás tak poslouchá. Je to přesně tak a těch věcí, které vypadají samozřejmě a samozřejmě nejsou, je celá řada, takže je dobré tohleto vždycky mít na mysli. Ano. Vy už jste tady zmínil vietnamštinu, mongolštinu, ukrajinštinu, což počítám s ukrajinštinou, vietnamštinou, že budou asi největší skupiny dětí v českých školách. Je to tak. Nebo rusky mluvící ještě, řekněme. Mm-hmm. Můžeme si říct, třeba začneme u vietnamské komunity, jaká jsou jejich očekávání od školy, které se kulturně liší tady s tím českým prostředím? Kde se to často zadrhne? Ti rodiče jsou zvyklí mít jako tu školu ve velké úctě, berou ty učitelé opravdu jako autoritu, ale zároveň ta očekávání jsou opravdu obvykle někde jinde. Je to asi dané, předpokládám, tím školským systémem, jak ty školy tam jsou nastaveny. A většinou to očekávání spíše takové, že vlastně já dám to dítě do té školy, ta škola se postará a já to v podstatě nemusím řešit. A to dítě prostě přijde odpoledne domů a na konci školního roku prostě dostane nějaké vysvědčení, ale jinak vlastně moc se tím ti rodiče třeba nejsou tolik zvyklí zabývat a je pro ně překvapivé, že se od nich najednou v uvozovkách tolik toho čeká. Té aktivity vlastně a směrem k té škole to, že vlastně dostávají poměrně velké množství informací, dostávají nějaké i jakoby úkoly v uvozovkách od té školy, dejme tomu, že prostě nějaké, dejme tomu, školy v přírodě nebo lyžařské zájezdy, takovéhle věci, které je potřeba zařizovat s nějakým předstihem, zajišťovat tam nějaké speciální vybavení a podobně, tak to často třeba není úplně něco, na co by byli zvyklí, takže je potřeba to nějak vysvětlovat a spíše třeba v tom podpořit, aby to zvládli. A taky sledovali tu komunikaci. Přesně tak. A u té ukrajinské skupinky nebo ruskojazyční, tam narážíte na co nejčastěji? Tam mám pocit, že je, zase to zobecňuju, ale třeba tady to jakoby sledování toho, co se děje v té škole, tak to je většinou, to není takový zásadní problém, nebo je to možná kulturně prostě bližší v tom. Ale zase často tam vidíme třeba větší nároky nebo tu představu
toho, že by ta škola měla být třeba víc jakoby, oproti tomu systému tam, dejme tomu Rusku, že by ta škola měla být třeba víc jakoby, výkonově orientovaná, nebo víc zaměřená právě třeba na nějaké to učení těch velkých objemů té látky, spíš třeba memorováním. Takže pokud ty metody, které ta škola využívá, jsou trochu progresivnější, což už většinou často jsou, tak to třeba nemusí být přijímáno s takovým pochopením, nebo můžou ty rodiče mít pocit, že to školství je jakoby horší nebo potřebnější. Mají pocit, že se děti tady nic nenaučí. Přesně tak. Stává se nám, setkáváme se s tím. Nemyslím si, že je to tak vždycky, ale není to neobvyklé. Ve třídě mého syna má vietnamského spolužáka a na třídní schůzky chodí vždycky jeho starší bratr. Je to časté? A jak se k tomu vlastně škola může postavit? Vlastně nejedná se zákonným zástupcem. Může to být problém? Obecně tyhle ty jakoby rodinné a generační vztahy a právě ve vztahu ke škole jsou často velkým oříškem. A ne vždycky je to jasné. Setkáváme se třeba právě s žáky, u kterých vlastně dochází někdo do té školy a teprve později se ukáže, že to vlastně není ten zákonný zástupce, že to není ten rodič, nebo je to třeba někdo právě z příbuzných. A taky se nám stává, že za tu rodinu třeba komunikuje nějaký pověřený člověk, což může být i třeba Čech. Velmi často konkrétně vietnamské rodiny využívají takzvané vietnamské babičky v uvozovkách, což většinou jsou nějaké paní, které se těm dětem věnují po škole, protože třeba ti rodiče jsou velmi, velmi jako intenzivně zaměstnaní, takže tyhle ty takzvané babičky to dítě vlastně přeberou nějak po škole, píšou s nimi úkoly a třeba i díky tomu tyhle ty děti se můžou rychleji naučit česky, osvojit si ten jazyk. Takže to vlastně funguje? Jak jde, no, je to prostě, je to různé a zase i třeba tohleto idylicky znící řešení má samozřejmě svoje úskalí. Je to zejména v tom, že tam vypadává ten rodič v té své rodičovské roli a nefunguje tam v podstatě jako ten zákonný zástupce, který by měl být se vším srozuměný, měl by vlastně rozhodovat o tom, co s tím dítětem bude, jak se to bude dít. Takže tím i může třeba utrpět ten vztah těch rodičů s dětmi jako takový. Takže jestli to funguje v něčem, ano, v něčem je to samozřejmě problematičtější. Stává se nám i případy například, kde ten rodič odjel úplně ze země a nechal to dítě někde v péči známých a v momentě, kdy se na to přišlo, tak to samozřejmě škola musela řešit například s OSPODem a konkrétně v tomhle případě i třeba ta dívka pak vlastně musela být umístěna v dětském domově a když se ta maminka vrátila, tak velmi složitě potom jí zase musela získávat zpátky do péče. Takže ty problémy nebo ty situace jsou někdy velice komplikované a obecně si myslím, že je důležité vždycky, když tam funguje někdo další, kdo je ten hlavní, kdo komunikuje s tou školou, tak vždycky tam vracet do hry toho rodiče a aspoň jednou za čas ho do té školy dovést a probírat ty věci i přímo s ním. Vy v
takovém momentu můžete být prostředníkem a možná i dobrým spolupracovníkem, jak pro toho rodiče, a tak vlastně i pro tu školu. Určitě, je to tak. Může se na vás obrátit tedy i učitel, který zrovna neví, jak se dostat z nějaké zapeklité situace, nebo má tam nově dítě, nebo vy jste tady jenom pro ty cizince? My v vlastně těch sociálních službách METI, v tom odborném sociálním poradenství a sociálně aktivizační službě, jsme tady především pro ty děti a pro ty cizince jako takové, ale vlastně vnímáme to komplexně a určitě se na nás mohou, a v řadě případů, myslím si, že to je víc než třeba třetina, se nás i přímo obracejí ti samotní učitelé a ty samotné školy, a snažíme se vlastně v tom podporovat i je. A kromě toho máme teda i služby přímo pro učitele v naší pedagogické sekci. Ale vlastně v této komunikaci s rodinou, tak tam to řešíme my jako sociální pracovníci. A rozhodně tohleto je naše práce. Když se na vás obrací školy, máte nějakou třeba konkrétní situaci, kdy si řeknete, a zase tohle se mělo řešit o půl roku dřív, a že jedete pořád to samý, takovou jako často opakující se chybu? Určitě se nám stává hodně to, že není dobře nastavená ta komunikace s tou rodinou, což si myslím, že je věc, která není zase tak jako náročná, zase tak bolestivá, a je to možný poměrně rychle a ne s takovým jako úsilím nastavit hned na začátku jako první krok právě s podporou tlumočníků a dalších služeb. A vlastně to všem zúčastněním ušetří spoustu práce a mrzení, že to tak řeknu. Takže to je určitě jedna z těch věcí. A vlastně nezapomínat na to udržovat opravdu nějaký jako blízký kontakt s tou rodinou. A těch věcí samozřejmě, které se nám takhle opakují, je víc. A bohužel se nám stává i třeba to, že ty žáci, protože my řešíme i, jak jsem říkal, tu scholarizaci a to hledání té školy, a často se nám stává, že se na nás obrací lidé, kteří už jsou tady nějakou dobu, třeba několik měsíců, a ty děti pořád ještě nechodí do školy, a občas je to proto, že třeba nějaká ta škola odmítla, a tak tam zase si říkáme, že prostě se zbytečně ztratil nějaký čas, kdy to dítě už se mohlo vzdělávat, už mohlo udělat nějakou, ujít prostě kus cesty na té integraci a v té češtině, a místo toho sedělo doma a koukalo do zdi. Může škola odmítnout dítě s odlišným mateřským jazykem jenom protože ho tam nechce? To je dobrá otázka. Jakoby zákonné důvody pro to samozřejmě vlastně jako nejsou, nebo možnosti, kromě teda naplněné kapacity v podstatě. Ale v praxi se to děje, ale myslím, že už se s tím také setkáváme méně než dřív, a že vlastně ty školy k tomu přistupují mnohem osvíceněji a otevřeněji dneska než dřív. Můžete popsat, co META v rámci svých sociálních služeb školám poskytuje? Mm-hmm. My tam můžeme školám právě pomoct s tím kontaktem s rodiči, ať už když se tam objeví nějaký problém, který je potřeba řešit, nebo nefunguje ta komunikace, tak i vlastně v momentě, kdy vůbec tam to dítě přichází, tak udělat si nějakou schůzku první a nastavit tu komunikaci, tak to je něco, s čím my máme zkušenosti a můžeme s tím pomoct. A je to možné udělat buď individuálně u toho konkrétního rodiče, anebo třeba na začátku školního roku pro celou skupinu těch nových rodičů. Vlastně udělat takovou infoschůzku,
kde ti rodiče dostanou takový prostě balík informací, co všechno vlastně se v té škole děje, co to dítě bude potřebovat od nich, jak budou komunikovat spolu, jak například, to je velmi často problém, tam, kde se tohleto podcení, jak třeba a kdy omlouvat absence těch dětí, pak tam třeba úplně zbytečně narůstají vlastně nějaké hodiny absencí, objevuje se třeba záškoláctví, protože tam není ta komunikace rodiny se školou, není tam třeba ta kontrola, takže to dítě si v podstatě, když zjistí, že tam tenhle ten článek a to propojení toho učitele prostě s rodičem chybí, tak ty děti jsou samozřejmě šikovný a můžou toho dobře využít k tomu, že prostě se těm povinnostem a třeba té docházce vyhýbají. A pokud tam není ta komunikace průběžná, tak to často dorostat do nějakých rozměrů, kdy už ta škola musí prostě řešit nějaké kázeňské postupy a kontaktovat OSPOD a podobně. Takže tomuhle všemu se dá předcházet. Zároveň samozřejmě i tam, kde jsou nějaké závažnější problémy, nejen v té komunikaci, ale i třeba v té rodině jako takové, nebo se ta rodina potýká s nějakými sociálními problémy, je tam třeba nějaká tíživá sociální situace, problémy, já nevím, s bydlením, nebo nějaké další věci, nebo i třeba zdravotní problémy u těch dětí, kde je potřeba vyhledat nějakou odbornou pomoc, i třeba psychické problémy, zrovna v tom covidu, toho se objevovalo hodně, tak my tam v tomhle tom můžeme taky pomáhat, taky můžeme ty rodiny podpořit. Nově máme i sociálně aktivizační službu, kromě tedy toho odborného sociálního poradenství, které jsme měli od začátku vlastně mety, tak v té sociálně aktivizační služby my můžeme ty děti a ty celé rodiny podpořit nějakou intenzivnější formou, například tam i docházet do té domácnosti, dělat nějaké nácviky, nějakých praktických dovedností s nimi, doprovázet je ve větší míře právě na úřady, k lékařům a vlastně řešit nějaké ty palčivé problémy, které samozřejmě ovlivňují i to, jak to dítě funguje v té škole. Takže pokud ono nemá jako pořádně svoji postel a co jíst, tak těžko od něj můžeme čekat, že bude mít samé jedničky a chovat se hezky a dávat pozor v té škole. Pojďme se přesunout na trošku jiné téma a tím jsou střední školy. My jsme se teď spíš asi bavili o těch základních, ale ty děti se posouvají dál na střední školy. Mm-hmm. Mají nějak nárok na podporu i na střední škole? No, na té střední škole je to složitější, protože tam například není ten nárok na tu jazykovou přípravu jako takovou. A na co teoreticky ten nárok existuje, je podpora právě z paragrafu 16, vlastně inkluzivní podpora podpůrných opatření, kde vlastně oni mají ty odlišné kulturní a jazykové prostě podmínky, což je zcela legitimní vlastně důvod pro nastavení těch podpůrných opatření. Ale bohužel jak školy, tak poradny nejsou tolik zvyklé tohleto vlastně na těch středních školách realizovat. A ani ti samotní vlastně rodiče a ty žáci, studenti o tom nevědí, že takové možnosti jsou. Takže pokud se na střední školu dostane dítě, které ještě neumí dobře česky, tak může mít problém, musí se s tím vypořádat víceméně sám. Jak je to pak s maturitama? Tam je zase možnost vlastně mít čas navíc a slovník u té zkoušky, ale co tam není, je možnost vlastně skládat tak, jako tomu v mnoha vyspělých zemích je, skládat tu zkoušku v tom jako češtinu jako druhý jazyk.
což třeba v dalších zemích, já nevím, Finsko, Izrael, tak tam je možný, pardon, tam je možný mít tu zkoušku takto. Tady mohou mít ten čas navíc a slovník buď vlastně automaticky, pokud přišli později než na začátku prvního ročníku do té střední školy, anebo na základě doporučení poradny. Není to potom pro ty studenty demotivující? Nejdou třeba do zaměstnání radši, než se tím protloukat, když už vlastně nemusí? Ta střední škola je určitě problematická z mnoha důvodů pro ty vlastně studenty, kteří neumějí tu češtinu dobře. A je tam obrovský určitě ten dropout. Když se podíváme třeba na nějaká čísla k té scholarizaci, tak tam je velmi dobře vidět, že už vlastně od v porovnání třeba podle nějakých věkových skupin, tak už třeba u těch 17-letých českých občanů, tak tam vlastně mimo ten vzdělávací systém je pouze třeba 4,3% těch mladých lidí, ale u těch cizinců, protože za ty ostatní žáky s odlišným mateřským jazykem ta čísla nemáme, tak u cizinců už je to téměř třetina. Takže i z toho je třeba vidět, že vlastně tam něco jakoby nefunguje v tom vzdělávacím systému, na tom středním stupni vzdělávání. Rozhodně je dobré vlastně, aby mohli tyhleti žáci mít co nejvíce právě češtiny jako druhého jazyka, aby se co nejvíc socializovali se svými vrstevníky, aby měli třeba i kroužky, zlepšovali si tu češtinu i v tom jakoby běžném kontaktu, aby to zajistit i to, aby vůbec ten kontakt i v tom volném čase měli co největší. Rozhodně je potřeba, aby tam ta výuka byla právě nějakým způsobem upravená a odpovídala jejich potřebám, aby zbytečně ti žáci neměli třeba špatné známky. Jenom jak se předtím říkal, že si občas připadají hloupě, měli jsme třeba chlapce, kterého nejdřív ta škola poslala na nějaké vyšetření sluchu, jestli teda vlastně nemá problém s ušima. Tam se ukázalo, že slyší dobře, pak tedy ho poslala ještě na do poradny vlastně na nějaké vyšetření s tím, že má podezření na to, že má nějakou lehkou mentální retardaci. Tam se ukázalo, že je teda jako nadprůměrně inteligentní a že se jedná o nadaného žáka ve skutečnosti a jeho opravdu jediný problém byl to, že neuměl dostatečně česky, ale vlastně už i si jako hloupě on sám připadal, protože s ním vlastně všichni jednali, jakoby reálně byl hloupý. Takže to jsou nějaké taky zase věci, které můžou ty žáky v tom vzdělávání a vůbec prostě v jejich životě a v tom well-beingu srážet. A právě pro ten přechod na střední školu je potřeba, aby jednali se o děti, které už tady přišly během základní školy, tak aby tu podporu měli co největší do takové míry, aby jim to umožnilo ten přechod zvládnout a zvládnout pak ten první ročník té střední školy. Určitě můžou mít zase díky doporučení z poradny třeba nějaký čas navíc u přijímacích zkoušek, nicméně zase ty přijímací zkoušky jsou obrovská bariéra na ty maturitní obory, kde v podstatě člověk, který není rodilý mluvčí a nezvládl ten český jazyk na té úrovni rodilého mluvčí, tak je obrovsky handicapovaný a ani to, že dostane pár minut navíc u toho testu,
mu nevyrovná tuhle tu nevýhodu a vlastně je strašně těžké tu zkoušku složit, protože opravdu je dělaná pro rodilé mluvčí. Řešíte tohle třeba nějak se středními školami? Co myslíte teď? Jestli třeba máte klienty, kteří chtějí na střední školu a vy pomáháte v té komunikaci ze střední školy. Jestli tam existuje nějaká cesta odpustit jim tu přijímací zkoušku z českého jazyka? Na to mají bohužel nárok jenom vlastně žáci, kteří předtím vůbec nechodili do české základní školy. To znamená, že v momentě, kdy překročíte práh základky, i kdyby to bylo v druhém pololetí 9. ročníku, tak tuhle tu možnost ztrácíte a tam ta škola vlastně nemá jak s tím cokoliv udělat, protože je to prostě dané legislativou. A takže tady to možné není, je tam možný opravdu jenom ten čas navíc, plus mohu mít slovník opět. U té přijímací zkoušky zmínil bych i to, že vlastně problém není jenom ta zkouška z češtiny, ale i z matematiky. Protože samozřejmě tam, kde se jedná jenom o nějaké rovnice, tak ten problém není, ale velká část těch úloh jsou slovní úlohy nebo úlohy, kde je nějaké poměrně komplikovaným jazykem napsané zadání a je i člověk, který prostě je rodilíček, si to musí velmi pozorně přečíst, aby mu tam něco neuniklo. Takže tohle problematické je, ale jinak se středními školami samozřejmě se snažíme taky pracovat a i vlastně podporovat to, aby si mohli rozvíjet tam nějaké mechanismy podpory pro ty žáky s odlišným mateřským jazykem. Máme i právě skvělou naši pedagogickou sekci, kde kolegyně s tímhletím určitě mohou pomoci i naše specialistky na střední stupeň vzdělávání. Právě ten střední stupeň je největší kámen úrazu v té integraci a v té vzdělávání cizinců. Jenom pro ilustraci, za posledních nějakých 8-9 let se počet žáků základních škol v České republice zdvojnásobil z nějakých zhruba 14 tisíc na 28 tisíc, ale počet žáků středních škol vlastně se pohybuje stále kolem hranice 9 tisíc. Ještě vlastně nepřešel ani přes 10 tisíc. Takže tam je i vlastně z těch dat jasně patrné to, že tam někde je zakopaný pes a je to jednak právě v té nedostatečné někdy podpoře ještě na základní škole, v tom, že často třeba vůbec neexistuje podpora těch žáků, když už se na tu střední školu dostanou, že tam je obrovský ten dropout, obvykle třeba už po tom prvním ročníku. A zároveň ten třetí bod v podstatě neexistuje v tom systému žádný prvek, který by myslel na ty, kteří přijdou mezi tou základkou a tou střední školou. V tom my třeba máme už pátým rokem teď roční přípravný kurz, který realizujeme díky podpoře z nadace Velux. A je to taková jakoby první vlaštovka a doufáme, že se to podaří dostat výhledově do toho systému. Je to vlastně přípravný kurz pro budoucí středoškoláky, kteří to mají jako denní studium každý den, prostě dochází k nám jako do školy a učí se česky tak, aby zvládli ten prvák na střední škole. Ale i tak to není pro ně jednoduché. Prosazujete také legislativní změny, aby střední školy byly pro děti s odlišným mateřským jazykem lépe dostupné? Určitě ano. Vlastně i úřad ombudsmana před několika lety konstatoval, že ty podmínky pro vstup do toho středního vzdělávání nejsou nastaveny a vlastně to střední vzdělávání celkově není pro cizince a žáky s odlišným mateřským jazykem nastaveno rovně
a ministerstvo školství přislíbilo vlastně nějaké řešení těch nerovností, takže my se samozřejmě snažíme to prosazovat. Měli jsme i konferenci vlastně v Brně zaštítěnou úřadem ombudsmana. I letos jsme měli další vlastně mezinárodní konferenci na téma vzdělávání ve středních školách. A my v podstatě vidíme několik bodů, které máme i zvýrazněné v našich systémových doporučeních pro roky 2020 až 2022. Což je náš strategický dokument, kde se vlastně snažíme ty potřebné změny nějak akcentovat a vlastně dostat do co největšího povědomí, zejména těch zákonodárců, ministerstva školství a odborné veřejnosti. A samozřejmě tam je řada těch kroků, které je potřeba výhledově řešit, ať už je to úprava těchto přijímacího řízení, aby měli tihle ti mladí lidé šanci se na ty střední školy dostat, tak právě to, aby existovala nějaká ta příprava mezi tou základní a střední školou. Další velký problém jsou i ty maturity, kde opravdu disproporčně selhávají ti žáci s odlišným mateřským jazykem. A nejsou tam nastavené ty podmínky tak, aby oni měli nějakou odpovídající šanci to zvládnout. Takže bychom i zároveň třeba uvítali i rozšíření té jazykové přípravy i na střední stupeň vzdělávání. Ještě se vrátím asi hlavně k těm základním školám. Setkáváte se i s tím, že děti s odlišným mateřským jazykem mají svoje specifické vzdělávací potřeby. Dá se tohle nějakým způsobem řešit? Spolupracujete s poradnama? A s jakým výsledkem? Ty poradny si vlastně zvykají na to, že ty děti tady prostě v tom systému jsou a že je prostě nutné to vyšetření nějakým způsobem realizovat. V minulosti se nám často stávalo třeba, že to dítě bylo odmítáno z toho důvodu, že prostě ho nemůžu vyšetřit, protože prostě to vyšetření je v češtině a to dítě česky neumí. Ale v podstatě už jenom to, že to dítě česky neumí, už přece zakládá ale ty speciální vzdělávací potřeby a možnosti pro podpůrná opatření. Nehledě na to samozřejmě, že se využívají právě i interkulturní pracovníci a tlumočení i v těch poradnách. My jsme si teď prošli dlouhou dobu lockdownu, děti nechodili do školy, seděli u počítačů. Jak tohle dopadlo na děti s odlišným mateřským jazykem? Na tyto děti, stejně jako na ostatní děti, které jsou nějakým způsobem znevýhodněné, třeba sociálně, tak to dopadlo, řekl bych, ještě o dost tvrději než na ty ostatní. A zejména proto, že vlastně, když ještě fyzicky to dítě docházelo do školy, tak mělo nějaký přirozený kontakt s těmi českými vrstevníky, vůbec s tou češtinou jako takovou, kontakt s tím svým učitelem, s tím ostatním pedagogy. Mohlo tam mít prostě různé další aktivity, mohlo chodit na obědy do družiny a tak dál. A tím, že se odřízla vlastně nějaká ta přirozená komunikace a vlastně se odřízlo z toho přirozeného prostředí té školy, tak tím utrpěla jednak ta socializace prostě a i ta výuka. Takže vlastně pokud to dítě mělo třeba problém se soustředit už v té třídě, tak v tom onlineu to je pochopitelně ještě těžší. A nehledě na to, že dost často třeba ti rodiče a ty děti, jak už pak nebyly v tom každodenním kontaktu,
A zase, pokud třeba ten rodič, který sice byl zvyklý každý den poslat dítě do školy, tak neměl, nefungoval a třeba dobře po tom e-mailu nebo prostě nějakých dalších těch prostředcích, jako jsou ty online žákovské a podobně, ty systémy informační, tak pokud tohle to nedělal a v momentě, kdy tohle už byly ty jediné věci, které tam zbyly, tak vlastně často neměli vůbec povědomí o tom, co se v té škole děje, jestli vůbec je ještě nějaká škola. Takže skutečně jsme se setkali s hodně případy, kdy nás kontaktovali z samotné školy a říkali, o tomhle tom dítěti vůbec nemáme zprávu, vlastně vůbec nám nereagujou, co teď s ním. A fakt tam přišli o strašně moc času, strašně moc té výuky a o ty návyky vlastně, které se pojí s tím, že chodím každý den do školy a tak dále. Často taky třeba ta podpůrná opatření, ty nějaké individuální věci, které tam byly nastavené, tak to byly, a to je naprosto pochopitelné, až ty poslední věci, které zase se znova nahodily v tom online režimu, pokud se to vůbec podařilo. Protože samozřejmě jako první věc ta škola řešila to, že potřebuje vůbec zajistit nějakou výuku a vůbec jako něco realizovat v tom onlineu, který byl pro všechny v té době nový. Vzpomenete si na nějaký případ, který ze začátku pro vás vypadal zoufale a nakonec se všechno zdařilo? Určitě ano. Vzpomínám si například na rumunského chlapce, který nastoupil ve 4. třídě do základní školy bez jakékoliv znalosti češtiny a vlastně byl na tom velmi špatně a měl i nějaké vlastně problémy s chováním v té třídě, ale zároveň dostával už od začátku pětky z českého jazyka, z diktátů, z vyjmenovaných slov, což prostě pokud první věc, kterou po vás někdo chce, abyste se učili, když vůbec nemáte ani základní slovní zásobu, tak jsou vyjmenovaná slova, tak vám to úplně na klidu nepřidá. Takže to, že pak on prostě v té škole a v těch hodinách trošku řádil, tak bylo prostě daný z velké části i tady tím. A jakým způsobem jste to prolomili? A podařilo se to prolomit. Nakonec se bohužel teda to prolomilo až po změně školy, i když teda předtím se tam zkoušeli všechny možné prostředky, to znamená postup přes poradnu. Ta škola zkoušela i měnit ty třídy, ale i tím, že on byl přesazovaný asi třikrát během jako jednoho školního roku, tak to tam taky úplně nezafungovalo dobře. Takže nakonec teda se to podařilo až po změně školy. On podařilo se i dosáhnout toho, že měl předepsaného od poradny asistenta pedagoga a nakonec ten chlapec, který dokonce opět byl i nadané dítě, že nebyl tam nějaký problém s intelektem a podobně, tak se vlastně v tom novém prostředí zvládl začlenit a je z něj prostě veselé spokojené dítě, které normálně funguje se spolužáky a má před sebou snad nějakou hezkou budoucnost. Je pro vás změna školy až to poslední krajní řešení, nebo ho doporučujete i dřív, když vidíte, že to nikam nevede? Určitě je to pro nás až opravdu to poslední řešení. Snažíme se v tom někdy mírnit ty rodiče, kteří mají často sklon při prvním náznaku nějakého zaškobrnutí nebo nějakých problémů v té škole říct ne, tak my to dítě dáme jinam. A stačíme se opravdu být trošku i
když to tak řeknu, nějakými mediátory mezi tou školou a tou rodinou a hledat tam nějaké společné cesty. A velmi často se to nakonec podaří. Někdy je tam vlastně takový jako antagonistický postoj těch rodičů k té škole, což je samozřejmě problém, ale pak se třeba podaří najít společnou řeč a někdy naopak ta škola si označí to dítě jako problémové a už vlastně přistupuje trošku s takovým respektem k němu a k té rodině, ale i tam se občas podaří právě tím, tou komunikací a hledáním těch společných cest a hledáním nějakých řešení té podpory, tak i to se velmi často podaří zvrátit a najít tam nějaké porozumění a shodu prostě na tom, jak budou spolu fungovat a dost těch dětí pak vlastně v finále je tam spokojených a úspěšných a i ty rodiče vlastně jsou pak spokojení s tou školou a fungují dobře. Co vy ze své praxe, pracujete už 10 let v tomhle oboru, považujete za nejdůležitější, na co by škola neměla zapomenout, co je zásadní pro tu dobrou integraci a adaptaci ve škole? Já si myslím, že úplně jako první a základní věc, a vzal bych to fakt úplně z gruntu té pyramidy potřeb, úplně nejdůležitější je cítit se ve škole vítaný, aby se cítili bezpečně a měli tam nějaké dobré prostě zázemí, vztahy, aby se tam těšili. Tak to je ten úplný základ. A pak samozřejmě ta čeština, podpora v tom jazyce, nejen teda, jak už jsem říkal, v té jazykové přípravě samotné, ale i v těch ostatních hodinách, aby měli prostě nějakým způsobem to reflektované i v těch dalších předmětech. To, co potřebují, určitě je potřeba, aby to dítě mělo nějakou seberealizaci, aby mohlo prostě dělat, co ho baví. Takže i ten volný čas, nějaké koníčky, i vlastně tím se lépe pak naučí samozřejmě česky, když to dělá v nějakém přirozeném kolektivu a při aktivitě, která ho zajímá a chce se prostě v ní zlepšovat nebo nějak jako aktivně prostě se toho účastnit. Takže to si myslím, že je ten základ a pak samozřejmě ta komunikace. Vy už jste tady na začátku zmínil, že máte pocit, vidíte, že se to zlepšuje, že ten vztah škol těmhle dětem je lepší a jsou stále otevřenější, tak já doufám, že tenhle trend bude pokračovat dál. Já vám tímto moc krát děkuju za rozhovor. Já také děkuji. Nasledanou. A já se budu těšit u dalších dílů podcastu Zapojme všechny, které najdete také na Facebooku. Děkuji za pozornost. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.